Představitelé pozitivního stavu. Čtvrtá a poslední část. Citát z dialogů s Pánem Ježíšem Kristem. Proces změny ve vaší přirozenosti a ve fyzickém rámci, který s ní souvstaží, nemáte chápat tak, že se něco dělá chirurgicky, v typickém fyzickém smyslu, ale v tom smyslu, že určité oblasti mozku jsou otevřené anebo aktivované a jiné jsou uzavřené anebo zatlačené do pozadí vaší mysli. Jak si pamatujete z korolárií, ve vašich jednotlivých případech byl kromě vašeho typického lidského zapojení k němu přidaný odlišný typ zapojení. Ten jsem do vás vložil přímo já. Podstatná část mého zapojení ve vás byla nečinná anebo potlačená, aby nejprve dala šanci nastolení vaší typické lidské přirozenosti. Jen jeho malá část byla aktivní, aby vám dala pocit, jaké to je být mými agenty anebo agenty pozitivního stavu. Tato menší oblast fungovala také jako ochrana proti tomu, aby vás prostřednictvím vaší typické lidské přirozenosti úplně nenakazil a nepřevzal nad vámi kontrolu negativní stav. Velmi jasně si musíte zapamatovat, že kdybyste byli ponecháni výlučně na vaši lidskou přirozenost, bez toho, abyste měli toto periferní zapojení přidané do vaší lidské přirozenosti, totálně a kompletně byste podlehli negativnímu stavu. Převzal by nad vámi vládu, aniž byste si jen pomysleli, že by bylo možné něco jiného anebo že byste mohli být jiní. To zapojení, anebo jeho menší část, fungovalo pro vás jako neustálá připomínka, že existuje něco jiného, pravdivějšího, skutečnějšího, lepšího a správnějšího, než je to, co máte a co zažíváte ve svém typickém lidském životě. Bez takového poznání, anebo aspoň tohoto intuitivního pocitu, byste nikdy nemohli dospět k tak důležitému závěru. V tom případě byste se stali skrz naskrz otroky negativního stavu. Výše uvedený popis je možné považovat za definici vás jako agentů pozitivního stavu. Uvědomovat si fakt, že je toho v životě víc, než je život v negativním stavu a život negativního stavu. Jako mý agenti jste byli až donedávna neustálou připomínkou. Mezi mnohým jiným. Pro všechny lidi a ostatní tvory jinde, že existuje jiný život a že život negativního stavu není jediný soucí a existující život. Ale že je pomíjivý, dočasný a ve své podstatě a obsahu neskutečný a iluzorní. Vaše role v tomto ohledu byla absolutně nutná, aby nastolila toto uvědomění v lidském vědomí, ve většině případů v jeho nevědomých částech, aby mohlo být v jednom časovém bodě využito na to, aby vyvedlo lidi ven z jejich prokletého života. Ale nedávno vaše role agentů mého pozitivního stavu skončila. S ukončováním této role je ta vaše oblast zapojení, kterou jsem do vás vložil já, v procesu deaktivace a je uváděna do nečinného stavu. A ta druhá, větší oblast toho zapojení, týkající se toho, že jste mými představiteli, se aktivuje a uvádí do dominantního aktivního režimu. U některých z vás se zážitky této povahy projeví anebo se už projevují tak, že si náhle uvědomíte, jak vzdálení, zvláštní, cizí a neskuteční jsou druzí lidé a jak maličké, bezvýznamné, nedůležité a nesmyslné jsou jejich každodenní starosti a spory. Tento zážitek neznamená, že je budete ponižovat, vysmívat se jim anebo se vyhýbat jakémukoliv spolčování s nimi. To jen znamená, že si víc a víc budete uvědomovat skutečné poměry zvlášť lidského života a ve všeobecnosti života negativního stavu. Důvod, proč to tak bude, je ten. Pamatujte si, prosím, že se už více nebudete dívat na lidský život a na negativní stav z jejich vlastní pozice, ve které jste byli jako mý agenti, ale z mé pozice a z pozice mého pozitivního stavu, do které jste umisťováni jako mý praví představitelé. Ten pohled bude úplně jiný. V určitém smyslu bude pro vás těžší snášet tento nový pohled, než to bylo předtím. Tato těžkost se však sama projeví jen tehdy, pokud k tomu budete přistupovat z pozice své lidské přirozenosti. Kdyby se stalo něco takového, a to se s největší jistotou stane, máte okamžitě přepnout na svou nově aktivovanou oblast,
kterou jsem aktivoval já a která se týká toho, že jste mými představiteli. Teď chci, abyste si uvědomili, že aktivace té oblasti a její uvědomění do dominantního, aktivního režimu ve vašem životě je zdlouhavý proces. Nestane se to okamžitě nebo za den. Je to pomalý a postupný proces. Bude trvat dlouho, velmi dlouho. Okamžitá plná aktivace té oblasti ve vaší mysli by byla nebezpečná pro její lidskou část. Jako lidé byste takovou okamžitou a rychlou aktivaci nemohli přežít. Dopad plného odkrytí jejího obsahu a ohromný příval pozitivních energií v ní obsažených a uvolněných během této aktivace by okamžitě zabil váš lidský mozek. Fyzicky byste zemřeli. Takový výsledek by nebyl žádoucí z naší pozice, protože jste velice potřební v této nové roli, dokud jste ještě na planetě nula a ve svém lidském životě. Buďte tedy velice trpěliví a nezoufejte anebo nemějte pochybnosti, kdyby se dlouhou dobu neodehrávaly žádné vnější viditelné změny ve vašem životě. Rozdílní jedinci mezi vámi mají rozdílné obdaření, rozdílnou vitalitu, rozdílnou úroveň uvědomění, rozdílné potřeby a rozdílnou míru, do jaké, z jakéhokoliv důvodu anebo za jakýmkoliv účelem, vládne nad jejich životy lidská část jejich mysli a rozumu. Proto bude pro každého jednotlivého jedince potřebný jiný časový rámec, během kterého se odehraje tato aktivace. Ale ve většině případů, s výjimkou velmi, velmi, velmi málo jedinců mezi vámi, nebudete ve svém životě pociťovat žádné vnější změny. Většina těchto změn se odehraje na vaší vnitřní, duchovní úrovni, kde nejenže se to počítá, ale kde je to i nejvíc potřebné. Toto uspořádání je potřebné i kvůli vaší osobní ochraně a z bezpečnostních důvodů. Jedním důvodem je to, že kdybyste si měli uvědomit všechny tyto vnitřní změny svou lidskou vědomou myslí, váš život v lidském životě planety nula by se stal úplně a kompletně nesnesitelným. Plný dopad všech krutostí a hnusu negativního stavu a jeho lidského života. Pamatujte si. Do jejich největší možné míry. By udeřil na vaši lidskou část tak ohromnou silou, že by tu lidskou část zabil. Proč? Kvůli ohromnému pocitu viny. Že jste lidským tvorem a že se chováte lidsky po celý svůj život na planetě nula, a kvůli pocitu viny ohledně všeho, co jste kdy během něho udělali nebo neudělali. Toto by vás zaplavilo do té míry. Že byste se cítili úplně a totálně nehodní mého milosrdenství, odpuštění a soucitu. V tom případě byste nebyli schopni, ba dokonce ani ochotni ho přijmout. Takový osud by byl v rozporu s mou vůlí. Proto vás neustále chráním, aby se vám nic takové povahy nestalo. Nikdy. A uspořádávám věci tak, abych vám buď poskytl dostatek času, abyste se přizpůsobili jakýmkoliv změnám, které se odehrávají během tohoto procesu aktivace, anebo abych před vaším vědomým uvědoměním v potřebném rozsahu ukryl jejich dopad na vnitřní úroveň a umožnil vám, abyste jeho vliv pociťovali ve velmi malé míře ve svém vnějším lidském chování a vaší lidské mentalitě ve všeobecnosti. Jediné, co by někteří z vás mohli pocítit, je větší míra touhy být více pozitivní, milující, moudřejší, laskavější, ohleduplnější, odpouštějící, milosrdnější, soucitnější, chápavější, víc a víc akceptující ostatní takové, jací jsou. Bez očekávání čehokoliv od kohokoliv. A toto je přesně to, co se od vás jako od mých pravých představitelů požaduje. Pár poznámek nakonec. Negativní stav k vám nemluví, jako když slyšíte nějaký hlas anebo něco takového, jak je to popsané ve vašich knihách psychiatrie. Je to spíš jako vědomí, že vám tyto věci oznamuje vaše vlastní já. Vaše skromnost, poníženost a pravá pokora by měly působit jako preventivní opatření podlehnutí arrogantnímu a duchovně nebezpečnému postoji. Že jste zvláštnější, jedinečnější, důležitější, potřebnější anebo hodnotnější než kdokoliv jiný. Je to též opatřením proti tomu, abyste se stali nějakými guru anebo něčím podobným.
podlehli byste postoji neomylnosti, vlastní výjimečnosti a farizejství a nepřijímali byste pak ideje ode mě. Ale z negativního stavu. Samozřejmě v mém jménu.